4, 3, 2, 1. D'accord. Yep. 5, 4, 3, 2, 1. Odeplejte, chlupem doleva. 5, 4, 3, 2, 1. Microphone muted. 5, 4, 3, 2, 1. Microphone activated. Microphone muted. 5, 4. Oh, Saku. 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Aurora. Aurora. Další půjdem na vás už. 4, 3, 2, 1. 8 sit. A. Tereza křídla. 3, 2, microphone muted. 1. Já pík pouc na vybrejde. To je bobko. Další půjdem za chvilku na vás opět. Pojďte na nás. 5, 4, 3, 2, 1. Můžete se kopnout dozadu, spíš doprava trochu. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Doleva, pojďte. 5, 4, 3, 2, 1. Tam jsem ona pod. 5, 4, 3, 2, 1. Teď u nás byli skoro mu. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Pojďte na nás, pojďte na nás, pojďte na nás. Pojďte na nás. 5, 4, 3, 2, 1. Microphone activated. Microphone muted. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Five, four, three, two, one. Five, four, three, two, one. Personálek, klidně. Five, jsem si otankovat, to je za gajk. Three, two, one. Pojď se posunout. Pojďte na nás za chvilku. To je za gajk? Four, three, two, one. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3,
A potom to jdeme na nich, nezabudnite. House, dajme bobko. Za 5 půjdem na ně. Jdem. Pěkně. Na nás. Paráda, teď jenom nevysrat, první skupina půjde dozadu. Ty mega, to máme zabitý, jenom klid. Skupina dozadu, první skupina dozadu, zbytek stack. Zdaři damage, že je to? Mhm. O, máš ty mrtvý času, to je úplně hotovo, tak jo, jenom teď dožněte dvakrát, je to. Nice. Slap. První půl? Těžkej boss.